Tak jo, 3, 2, 1 na moji nohu. Pardon, ale to fakt nejde, jo, to je strašný, jako. Jako je to fakt kotlík, jako. Je to kotlík. Pálí to? Já jsem si teďka škytl. Nezvedej hlavu, Paprička, která měla 2 cm čtvereční. Ukáže tohle. Palí to hodně? Já mám srdíčko na jazyku. Musí to hodně rozkousat, aby ti to Já mám srdíčko na jazyku. aby ti to ráno nepálilo. Musíš to hodně rozkousat, ty semínka. Jak ti to bude... Jako, když zachováš klid a řekneš si jako, je to pohoda, jako, tak to jako vydržet. Tak abyste viděli, my jsme tady rozkarali jednu čertovskou papričku. A Anička brečí. Ne teda z její nohy. Hej, to fakt jde. Je to fakt jako drsný. My se hlavně vracel ty šťávy z toho břicha, jako zpátky a ty... Ne, dobrý, fakt dobrý. To si říkáš, nebo to tak jako je? A jako je, jako... Jako... Jestli chcete sledovat jako Simpsonovi, nebo Futurámu, tak jako mě sledujte, ale jestli chcete sledovat jako následky papriček, tak si lepší podívat na... Jako hodně, ještě tady zbyly nějaký kousky. On zase dá. Asi dám. Dobrý. Jako mám to už jako víc nepálí, než to pálilo. Já si dám ještě rajče. To je normální paprika. Jako není to úplně tak strašný. Ale pálí. Jako do nakládaných hermelinů myslím, že je ideální volba. Jako co teďka jako, co mám jako... Co teď jako? A co jako rychle něco na sebe? Máme mlíko. Ne, to už je dobrý, už je to dobrý. Už je to v pohodě. To si řekneš za minutu.
Už je to dobrý, už je to dobrý. Ale to jako pálí hodně v hubě, to není jako... Ale to není jako ty papričky. A ona byla zelená. No to jako nějak ty... Jako to podíval pálí, jo, to je hrozný. Budou se tady natáčet takhle papričky. Ale jako není to tak strašný, je to úplně v pohodě. Je to úplně v pohodě. Tak, jako... Nechceš kapesník? No dobrý, ale... Bez normálních hnojiv, květináčků jsme vypěstovali takovouhle drudu. Která ještě není zralá samozřejmě. Ale až bude červená, to basí kotlík jako. Máš trochu červený nos. Ale myslím, že už dobrý. Tak si jdem na ně podívat. Když už to točíme, tak už to točíme. Už je to dobrý, už je to v pohodě. Takový jako... Hej, tyjo, já budu brkat až do rána. Tady jsou. Takový nenápadní stvořeníčka. Tahle paprička je tam vidět. O, jít spát. Myslím, že pro 2 lidi ideální tyho zabavení na večer.